Co měli téměř všechny moje starý Clash Royale videa společného? No, tady ten hloupej overlay. Čo se lidi, vítejte v dalšího videa, dneska si zahrajeme jako vždycky Clash Royale. Jako první máme v plánu otvírečku spoustu čestek. A Draft Challenge mě strašně moc baví, i když mi tak moc nejde. No tak se pojďme podívat, co tu máme. Smoky na zeleném pozadí jako moje jméno, ok. Pak tu máme SmokyJT, což je facebookový účet, který jsem si založil, protože jste mě spamovali v té době na mém osobním účtu, ale potom jsem ho nikdy neotevřel a Facebook mi ho nakonec zrušil, takže už se k němu ani nemůžu dostat. No a potom tady máme to hlavní. Je to e-mail, který jsem si založil, abyste mi mohli posílat třeba openingy čestek, nebo nějaký klipy z Clash Royale, nebo taky nějaký dotazy. Ale pár měsíců na to jsem zapomněl k němu heslo a vlastně jsem ho nepoužíval, takže prostě jsem to nechal bejt. A protože jsem byl línej změnit si ten overlay, tak jste furt viděli tu moji e-mailovou adresu, na kterou jste mi posílali dotazy, i když já už jsem ten účet v podstatě nepoužíval. No, ale co se nestalo? Zjistil jsem k tomu dneska heslo. Takže se na ten e-mail můžu dostat a podíváme se na dotazy nebo klipy, videoklipy, které jste mi posílali v té době, kdy jsem byl populární, někdy 2017-2018 a dneska vám na ně konečně odpovím. Takže tímhle videem se chci omluvit vám všem, kteří jste mi posílali dotazy na tady ten e-mail a já jsem vás v podstatě ignoroval. No, ale to dneska jdeme napravit, protože se podíváme na ty e-maily, které jste mi posílali, podíváme se případně i na nějaký ty videa a všem vám odpovím. Takže jdeme na to. Těch e-mailů není tolik, je jich asi 30 a začneme teda od těch, který už jsem viděl před těma lety v roce 2017 a na který jsem je odpověděl. Takže jdem se na to podívat. Takže první e-mail tu máme od Vojtase36 a ten mi píše: Ahoj Smoky, tady máš obrovský opening, kdybys to chtěl dát do videa, tak plus slum úplně zvuky, protože by to bylo divný, jak by to řvalo a tak dále. Napadlo mě to slumit, když jsem to ve škole natáčel. Díky moc Vojta. No bohužel to vypadá, že video asi bude smazaný, ale zkusíme to kliknout a uvidíme, co to udělá. A video již není dostupné, bohužel. Takže na tady ten opening se asi nikdy nepodívám, ale myslím si, že tady s tomu člověku jsem ještě stihl odpovědět, i když upřímně si to moc nepamatuju, protože jsem tady ten e-mail 5 let neotevřel, nebo 6 možná. Dobře, jdeme teda zpátky. A máme tady další e-mail od Ondráše Kozajda. Dobře, podíváme se, co to je. Ahoj Smoky, jsi můj oblíbený youtuber a posílám ti celkem, myslím si, dobrý screenshot, tak doufám, že to dáš do videa. Díky Ondra. Tak bohužel se nestalo, ale moc krát děkuju za tvůj screenshot. Podíváme se, co to je. A vypadá to, že asi týpek... Chtěl jsem říct, že dal remízu, ale vypadá to, že vyhrál nebo prohrál hru o jedno hápko. To je docela zajímavý. Asi bych to stejně do videa nedal, protože nevím, jak bych to použil. Ale moc krát ti děkuji ještě jednou za tady ten screenshot. Vím, že se na to pravděpodobně nedíváš, ale kdyby jo, tak doufám, že tě tady to aspoň potěší. Další e-mail tu máme od Vortyho a ten mi píše: Čau Smoky, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Děkuju. Doufám, že brzy dosáhneš 100 000 subscriberů. To se asi jen tak nestane, ale budem doufat oba dva. Budu se snažit nahrávat glitche. Dobře, to jsem rád, že se snažil nahrávat glitche. Bohužel asi už to nepoužiju, ale podíváme se, co za video mi poslal. On ho asi nahrál tady do toho e-mailu, takže si ho budeme moct pustit i dneska. Samozřejmě, co to bude, jestli to bude nějaký glitch, když o tom tady mluví. A podíváme se na to. Aha. Koukám, že se mu sekla hra v momentě, kdy Wizard pálil na miliony a tím pádem to vypadá jako, že konstantně dělá oheň a zapaluje je. Docela zajímavý glitch, no to není glitch, popravdě mně se stalo něco podobného několikrát, ale nikdy ne takhle s Wizardem a minionama. Toto se prostě stane, když máte špatný internet a sekne se vám to, ale ta hra vám hned nepadne. Takže docela zajímavé video, děkuji za něj a jdeme se podívat na další e-mail. Teď máme video od pana Slípky, ten teda k tomu nic nenapsal, ale pravděpodobně to bude něco podobného, co jsme viděli předtím. Třeba něco do bořičů mýtu, uvidíme. Aha, tak ne, je to opening Super Magico čest, já to trošku slumím. A podíváme se, co dostal. Já mě si to posílal ještě v momentě, kdy legendy neblikaly. Podíváme se, dostal rage, ok, balón,
A bylo to v momentě, kdy legendy už blikaly, takže nějakou dostal a podíváme se, co to bylo. V té době podle mě byly ve hře tak 4 legendy. Bylo jich trochu víc, to bylo asi po updateu, co přidali Sparkyho lávu a ještě Lok, myslím. Myslím, že přidali nějaký 3 legendy, které byly hrozně dobrý. A vypadá, že on z toho tady byl docela šťastný. Já, pokud to video bude mít nějaký použitelný zvuk, tak vám tady teďka pustím ho samotný, abyste si ho mohli užít. Je tam legenda! Jo! Je tam legenda! Lava out! Kluci, mám lavu! Máme tady další e-mail a tentokrát je bez videa, ale je tady docela dlouhý text, takže mě zajímá, co to bude. A píše, ahoj Smuky, jsem velmi rád, že si po velké premia pauze prečlen vďaka tebe. Viem, čo je Clash Royale a vďaka tebe som ho začal hrát, veľmi moc ti ďakujem. A aj vďaka tebe som začal točiť na YouTube Clash Royale. Tak ak by si mal niekedy čas, alebo by si sa nudil, môžeš pozrieť Petričko Let's Play SK, to je môj kanál, si pre mňa vzorom. Tyjo. Tak moc ďakujem za takhle úžasný e-mail, som rád, že ťa môj kanál inspiroval ke hraní Clash Royale, nebo dokonce k jeho natáčení. A podíváme se na tvůj kanál, proč ne? Zadáme, skopírujeme si tady jeho název. A podíváme se na YouTube. A uvidíme, jestli tam teda něco stále má, nebo jestli ten kanál už je smazaný, to je dost možný. A našlo mi to nějaký jiný kanál. Petričko. Dobře, zkusíme tady vyhledat raději. A to mi nic nenašlo, bohužel. On tam nedal ten link. Ale je dost možný, že to, co mi to našlo jako první Mad Owl Let's Play, pravděpodobně to asi nebude on, protože nikdy nenahrával Clash Royale, mi tady přijde. Nevím, kdo tohle stojí za člověka, bohužel vůbec. A zdá se, že to asi nebude on, takže bohužel tě kamaráde na YouTube už asi nenajdu. Je to škoda, ale tak chápu. Občas lidi natočejí starý videa, za který se pak stějí a pak to smažou. A nedá se to ani dělat, no, dneska si jeho videa nepustíme. Takhle tentokrát tu máme video od Franty Carvaj a ten mi posílá nějaký ten opening ze školy. Zajímá mě, co to teda bude. Má to 10 MB, že to zase stáhnem. To mělo být v podstatě hned. A tentokrát to nechám hrát a moji reakci vám řeknu až po jeho konci. Pokud to bude moc dlouhý, tak to samozřejmě přetočím. Ale uvidíme. Má to 23 sekund, je to draft. Jak se to jmenuje? Zapomněl jsem. Jdiš. Škoda. Škoda. Sbírám. Balon, jasný, že balon, ne? Jasný. Na pětku. Dobrý. Špatný. Byla to draft čestka, to tam říkali v tom videu. Zase vám zapomněl ten název. No bohužel tady nedostal legendu, což je škoda, ale třeba bych to nějakého videa i použil nějakého openingu, kdybych se na to podíval včas. Takže já ti děkuju za tvoje video, Franto, ale bohužel už je na tady to video asi pozdě, abych ho použil. Tak jo, jdeme na další e-mail. Teď tu máme e-mail od SvekFX a ten mi posílá super magical chest, ale asi k tomu zapomněl přiložit to video, takže si to dneska nepustíme. To je škoda, rád bych si podíval na další opening, zvlášť takovej jako starý, nostalgický, ale co se dá dělat, bohužel jdeme na další e-mail, ale i tak za něj děkuju teda. Aha, tak tu máme další e-mail od SvekFX a tady ji posílá ten opening asi, nebo co to má být. Super Magical Chess psal, že to je. Tak jo, stáhneme si to, pustíme si to a zvedej, co to teda bude. Trošku dostanem teda zase. Má tam 7 karet, takže si myslím, že má jako garantovanou tu legendu. Myslím, že tak to bylo dřív. A podíváme se. Ano, má jí tam. Tak jsem zvedavej, co to bude. Říká, že doufal v Lumberjacka, tyjo, tak jsem rád, že si dostal, co si chtěl. V té době, i dneska ty legendy už nemají takovou hodnotu, jako měly dřív. Podíváme se nakonec, jestli tady ještě něco je. Aha, tyjo, upgrade Lumberjacka stál 5000, jsem prostě dneska to stojí méně, nejsem si jistý. Tyjo. Starý dobrý časy, že jo, v Clash Royale. Sice ta kvalita je hrozná v tom jeho videu, ale tak to je pochopitelný.
No, tak jsem rád, že se stal lumberjacka na dvojku. A zajímá mě opravdu, jestli ještě někdo tady z těch lidí, co mi psali ty videa, jestli to ještě hrajou. Takže pokud někdo z vás opravdu na tady to video dívá, kdo mi psal ten e-mail, tak mi napište do komentáře, jestli Clash Royale ještě hrajete, nebo jste se na to vykašlali třeba už v roce 2018, jako já. No, jdeme teda na další e-mail. Máme tu e-mail od Marka Jánského a ten mi tady píše: Ahoj Smuky, chtěl bych si tě přidat jako frienda v Clash Royale. Prosím, jsi super youtuber a doufám, že dáš 20 000. To se povedlo. Takže děkuju za podporu. Pokud si mě nepřidáš, napiš prosím důvod a já to když tak zkusím opravit. PS, nevím, jestli ta žádost půjde, když tak ji znova přepošlu a potom posílá ten link na přidání do Clash Royale. No v té době, kdy jsem natáčel videa a byl jsem v podstatě populární, tak mi takovýhlech requestů chodilo fakt strašně moc a pokud potom bych hrál Clash Royale, tak v podstatě nedělal nic jiného, než reaktoval invitey do hry od nějakých ostatních lidí a proto jsem většinu tady těch invitů nikdy nepřijal. Takže dneska bych si tě klidně přidal, možná to i zkusím, ale Clash Royale už v podstatě stejně nehraju, takže to je v podstatě jedno, ale zkusme to kliknout, uvidíme, jestli to vůbec půjde. Aha, I already have Clash Royale. Lachtan. Mám pocit, že to jméno si od někoho pamatuju. Je dost možný, že to byl týpek třeba z našeho klanu, ale asi bych si musel tady na počítači nějak zapnout Clash Royale, což dělat nebudu. Je, sorry, dneska si tě asi nepřidám, ale ono už to je asi stejně jedno. Každopádně děkuju za e-mail, Marku, a když tak já ti pak ještě odepíšu, když si tady žádal odpověď. Teď mám velice dlouhý e-mail, připadá mi to jako nějaký příběh o legendě, takže to bude velice zajímavý od Adama Oblistila. Tak jo, jdem si to přečíst. Ahoj Smuky, dnes ti napíšu příběh o tom, ano, teď strefil jsem to, je to příběh, jak jsem dostal svoji první legendu. Tak to je zajímavý, měl jsem v medailonkách Super Magical, kterou jsem dělal asi 4 měsíce. Měl jsem 485 z 500, pravděpodobně tady myslí questy, které už teda jsou zkušeně odstraněný, teďka se byly přidaný nějaký jiný questy, ale už to není to, co to bylo jako dřív, že jste sbírali ty pointy do těch čestek. Ale dobře, jdeme pokračovat. Byl jsem docela naivní, když jsem si myslel, že mi padne legenda. Jsem v aréně 5. Ale zpátky k příběhu. Já myslím, že v té době v aréně 5 ze Super Magical, v té době, kdy tady to psal, což 11.11.2017, tak byla legenda kolem, šance na legendu kolem 50%, takže podle mě si jako nebyl zas tak naivní, že si doufal, že ti padne. Ale pojďme pokračovat. Otevřel jsem free chestku, takže mám 490 a měl jsem úkol otevřít 10 čestek. Měl jsem 7 z 10. Napadlo mě. Dodělám crown čestku, joinu se do turnamentu, abych dostal turnament čestku, OK, a za pár minut mám další free čestku. Nakonec jsem to dodělal a Super Magical přede mnou, já nervózní jak pes. Takže jsem začal otevírat. Rychle jsem to proklikal, nešlo mi o nic jiného než o legendu. A je to tam, blikající karty. Zařval jsem jako tur, byl to sice Inferno Dragon, ale lepší než nic. Omlouvám se, že jsem to zapomněl natočit, to vůbec nevadí, tak aspoň píšu zprávu, Adam. Tak jo, moc krát děkuju za tenhle příběh, bylo to hodně zajímavý a tohle jenom dokazuje, jak úžasný bylo, když vám legenda v těch prvních dvou letech hraní Clash Royale padla, protože to bylo fakt něco úžasného. Dneska ty legendy jsou strašně common, i ty championi, kteří jsou noví v té hře, tak jsou taky strašně jako lehce získatelný, pokud to dozhrajete. A tady ty časy docela jako nostalgicky mi chybějí. No, ale co se dá dělat, aspoň jsme si přečetli tady ten úžasný příběh, já za něj moc děkuju, Adame, a jdeme se podívat na další e-mail. Máme tu teda další e-mail od Luboše Sorma a ten píše Funny Moments a píše tady: Hoxy zašpásoval s Knightem, ale nepřiložil k tomu další video. Podíváme se schválně ještě, jestli mi neposlal další e-mail, kde to video je, protože je to dost možný podle mě. A ano, poslal další video a tady to už je, nebo další e-mail s videem. Takže jdeme se to podívat, zjavně co se stalo. Já vím, že jsem natáčel dvě videa snad o nějakých glitchích s Hogem, takže je dost možný, že to bylo něco podobného. Jdeme se na to teda mrknout, co to bude, až to bude. OK, má tady Hoga, oponent. A aha, Knight tam docela dobře staknul toho Hoga u té věže. To bylo docela zajímavý, pojďme si to pustit ještě jednou. To se mi teda upřímně nestalo. Nikdy. Že by se takhle hodně seknul.
ale hodně zajímavý. Tak jo, děkuju za úžasný video a moc děkuju i za e-mail a jdem se teda podívat na ten další. Teď tu máme obrázek od Neptuna 899 a ten mi poslal, že se mu podařilo dát 3 versus 3 remíza. Pokud si pamatujete na první epizodu Bořičů mýtu, tak tam jsme právě tady ten mýtus testovali a řekli jsme, že je pravdivý a tady jak vidíte, týpku se to povedlo, takže je to jenom další potvrzení. Děkuju za e-mail, Neptune. Další e-mail tu máme od Alenky Takáčový a ta píše: Ahoj, mohla by som sa spýtať, či by si mi prosím nepomohol dostať se do arény 9. Bola som teraz v 8. aréne a bojovala som, ale som prepadla, tak keby si vedel, prosím. No, jak víte, i já jako člověk, co natáčel videa, tak jsem občas pučoval na začátku své kariéry svůj Clash Royale účet jiným lidem, což je jako oficiálně zakázaný a můžete dostat ban, proto jsem to potom přestal dělat. A z toho důvodu samozřejmě půjčování už tu nedoporučuju, ale každopádně, abych se dostal k tomu e-mailu, tak já jsem byl v té době jako strašně vytížený, já jsem sotva stíhal vydávat YouTube videa tak, jak jsem chtěl, takže bych určitě nestihl nebo neměl čas tě tahat do vyšší arény a takových dotazů jsem během své jako populární éry dostával taky strašně moc a samozřejmě jsem je musel všechny odmítnout, takže bohužel Alenko, nepotahám tě do vyšší arény, i když pravděpodobně už ses tam dokázala dostat sama, protože to je více jak 5 let od tohohle e-mailu. Teď tu máme e-mail od top5sk a ten mi píše: Ahoj, byl by som rád, keby si dal těto fotky do openingu alebo nějakém videu, potom sa volám Clash TV, jméno na Clash Royale, díky. No upřímně, myslím si, že i během mý populární éry na YouTube by fotky z Clash Royale nikoho nezajímaly, ale jdem se teda na ně podívat. Vidím tady, že se stal na jedvičku a dostal si z gold česky, tak to je jako docela asi byl šťastlivec, že si dostal, byl si lucky. A podíváme se, co se stalo dál. Banditku z legendary česky, tam jsem měl samozřejmě 100% šanci, ale jako proč mi to neposlal? Děkuju za fotky, ale do videa si myslím, že bych to asi ani v té době nepoužil. Teď tu máme e-mail od Mjurcika 956 a ten píše: Ahoj, jsem Arena 7, mám všechny karty z arény 1 až 7 a 2 legendárky Graveyard a Inferno Draka. Teraz mám deck Rage, Spear Goblins, Skeleton Army, Inferno Dragon, Elite Barbariani, Minions, Hawk Rider, Sheepy, ale moc se mi nedarí, poradíš mi nějaký deck. Předom děkujem za odpověď. No, hraješ Rage a Elite Barbariani, jo. Nemusel být docela zajímavý kombo, ale deck ti asi moc neporadím. Můžu ti akorát říct, že teďka má Clash Royale docela novou funkci, že když si zadáš nějaký to hledání toho deku, tak to tam, tak si můžeš zaškrtnout karty, který chceš hrát a ukáže ti tam deky, které by měly fungovat s těma kartama, co se ti líbí. Takže pokud si Clash Royale teďka dlouho nehrál, tak si ho zapni a zkus si tady tu funkci a podle mě to nějaký určitě úžasný deck doporučí. Každopádně děkuji za e-mail a my se jdeme podívat dál. Další e-mail tu máme od Jakuba Vojty a ten píše: Čau Smuky, jsi strašně OP youtuber. Děkuju. Strašně rád sleduju tvá videa, nejraději samozřejmě Bořiče mýtů, ale chtěl jsem ti říct, že ten Giant Circle deck, aha, on myslí Giant Cycle Deck, ten 3,4 elixiru je opravdu super, jen tak dál na YouTube, s pozdravím tvůj velký fanoušek. Tak jo, děkuju Jakube za tady ten e-mail. Pokud nevíte, o čem tady Kuba mluvil, tak pravděpodobně reagoval na video, který jsme tačel v nějakém deku s Giantem, který stál 3,4 elixiru a nazval jsem ho právě jako Giant Cycle Deck, protože většinou deky s Giantem stojí kolem 4 elixiru třeba. Takže děkuju teda za e-mail, jsem rád, že jsem ti pomohl tady tím videem třeba se dostat dál, pušnout do vyšší arény a my se jdeme podívat na další e-mail. Teď tu máme e-mail od dalšího Kuby a ten píše: Ahoj Smuky, jsem tvůj velký fanoušek, budu rád, když budeš pokračovat s tvorbou, protože jsi nej, Kuba. Tak jo, děkuju za krásnej, krátkej e-mail a jak víš, bohužel jsem v té tvorbě moc dlouho nepokračoval. Sklešoval jsem to, položil asi někde v půlce roku 2018, ale doufám i tak, že tě moje videa aspoň trochu bavily i po tamto e-mailu a nesklamal jsem tě úplně hned. Tak jo, jdeme na další e-mail. Tu máme e-mail, na který jsem actually odpověděl, takže si jdem přečít, co to je. Je to od Rocket Puga a píše: Ahoj Smuky, budeš dělat opening draft chesty a budeš tam dávat zase víc těch draft chest i od fanoušků, jestli ho můžu ti jednu poslat pak.
Já jsem odepsal, ahoj budu, takže určitě pošli Smuky. No přesto, že jsem mu tady odpověděl, že budu, mám pocit, že jsem pak už žádnej nikdy nenatočil, ale jdem se na to teda podívat. Podíváme se na můj kanál, jestli jsem teda nějaký ještě někdy natáčel. No jak vidíte tady na videu, tak poslední opening draftčestek jsem natočil 15.6.2017 a tady ten e-mail byl napsaný někdy v prosinci 2017, takže v podstatě půl roku potom a já už jsem žádný opening draftčestek potom nikdy nenatočil. Takže sorry, že jsem tě zklamal, Raketpagu, ale co se dá dělat? Bohužel asi byl lepší jako nápady na videa než opening draftčestek, myslel jsem si asi, že už vás to zajímat pak nebude. Tak jo, jdeme na další e-mail. Další e-mail je tu opět od toho Raketpaga, ale tomu už jsem bohužel neodpověděl, pravděpodobně tady ten e-mail jsem asi nikdy nečet. A je to opening tý jeho draftčestky, takže se podíváme, co to je. Možná, že to je, aha, to je jenom obrázek toho, co dostal, takže to bych asi stejně do svého openingu nepoužil, ale i tak za něj děkuju Raketpagu, bohužel už další opening, jak jsem říkal, jsem nikdy nevydal, nebo opening od fanoušků nebo jiných lidí, protože mi to taky trošku přišlo jako podvod, jako clickbait, že když neotvíráte svoje, když neotvírám svoje vlastní čestky, ale to je zase debata na jiný den. Jdeme se podívat na další e-mail. Je tu máme e-mail od Jaroslava a ten píše: Ahoj Smuky, jsem s tebou v klanu Šiška s tečkama, tady ti posílám můj mini opening. Opravdě na někoho jménem Šiška si pamatuju v té době, kdy jsem hrál Clash Royale v klanu CZ Beer Team, ve kterém jsem strávil jako hodně dlouhý čas, dneska už tam teda nejsem, ale žádný video k tomu tady Jaroslav nepřiložil, takže bohužel se asi nepustíme, podíváme se, jestli neposlal ještě třeba druhý e-mail, kde zase to video dal a vypadá to, že ne. Takže děkuju za e-mail Šiško nebo Jaroslave, ale my se teda jdeme podívat na nějaký další. Teď tady máme dokonce nějaký dva e-maily od Šimona a ten píše: Hustý, dostal jsem Mega Knighta a potom jsem tvůj fanda. No, děkuju za e-mail, děkuju za podporu, ale koukám, že zase si k tomu nedal ani obrázek, takže na tvýho Mega Knighta se dneska nepodíváme. Co se dá dělat? Jdeme se podívat dál. Aha, koukám, že poslal Šimon ještě další e-mail a ten je: Čus Smuky, chci ti poslat balíček, ale nevím ani adresu, ani tvoje jméno. Když napíšeš obojí, pošlu ti ho, tvůj fanoušek neznámý. Jako další e-mail. A schválně zkusím mu ještě jako odpovědět na tady ten e-mail, myslím si, že svý adresu teďka jakoby líknout jednomu člověku už můžu, když nejsem populární. A uvidíme, jestli mi ten balíček opravdu pošle. Díval bych se upřímně, kdyby tady ten e-mail furt používal, ale kdyby se něco takového stalo, tak určitě o tom udělám do komunity nějaký post. Takže děkuju za e-mail a budu se těšit na balíček, Šimone. Jdeme se podívat na další e-mail. Další e-mail tu máme od Joker333 Extra a ten píše: Ahoj Smuky, jsem tvůj SK fan, ak by si mohl, dal by si mi deck do arény 9. Moje legendy jsou Princess, Inferno Dragon, Eevee, Lock a Grave. Děkujem. No v té době, kdy ten e-mail psal, tak v podstatě legendy byly nejsilnějšíma kartama ve hře, protože když jste dostali legendu level 1, že jo, tak je legenda level 1 byla jako level 4 epic, jako level 7 rare a jako level 9 common, ono to je tak i dneska. Proto se mě asi ptá, jak sestavit deck z legend, ale jakoby můžu ti říct stejnou odpověď, jako jsem říkal tomu nějakému jinému člověku, a to je použít tu feature, kterou nedávno přidali do Clash Royale, že si tam zadáš karty, který chceš hrát a on ti to vyjede deck, kde jsou ty karty použitý a v podstatě by měl fungovat. Samozřejmě je mi jasný, že tohle rada tě je asi dneska k ničemu a sám se pravděpodobně dostal do vší arény, ale co se dá dělat, tohle je to ta nejlepší rada, kterou ti dneska můžu dát. Jdeme se podívat na další e-mail. Koukám, že těch e-mailů je trošku víc, než jsem čekal, takže tu je reakce se pokusím trošičku zrychlit. Koukám dokonce, že jsem nějaký e-maily tady přeskočil, takže rychle na ně zareagujem a jdem na to teda. Tohle je zjevně první e-mail, který jsem kdy dostal od nějakého fanouška a píše mi tady: Zdar Smuky, posílám ti jeden mít do Clash Royale, snad pomůže. V Royalku může mít každý dvě Crown Chest za sebou, když dva dny neplnil Crown Chest. Jestli se pamatujete, tak v té době, než přidali, že jo, Clash Royale Pass, tak když jste měli jako třeba 9 Crownek z 10 v té Crown Chest a hráli jste nějakou hru a dali jste někoho na 3, tak se vám to přečetlo jako i do té další, to je asi na co tady naráží.
On tady píše, zkusil jsem, či jde mít dvě krauče za sebou naplněné. Bohužel nejde to, to opravdu nešlo, to má pravdu. Příklad, první krauče z 9 z 10, v druhá řadě získám 3 kraun a bude to takto, první 10 a druhá 2 z 10. Ano, dává se jiný příklad, který jsem před chvíli říkal. Bohužel, když bych potom dále sbíral kraun, tak už se ty kraun nebudou doplňovat do druhé crown chest. Musel bych tu první otevřít. Aha, no tak upřímně tady to bylo docela jako zajímavý, co by se stalo, jakože kdyby, to jsem asi nikdy neskoušel, že jsem ji neotevřel a hrál bych by dál, a aby se mi plněly, že jo, crownky do té další. Takže docela jako zajímavý mýtus, který bohužel dneska už je neuvěřitelný, protože ta funkce v podstatě neexistuje. V tom Clash Royale pásu, že můžete nazbírat kolik crown chcete a ono se vám to tam přičte do jakoby do toho limitu a můžete potom v podstatě otevřít všechny crown chestky za celou sezonu najednou, což je podle mě skvělý, ale v téhle době to ještě nešlo. Dáváme tady ještě link na jeho kanál, píše tady, budu rád, když mi ohodnotíš moji YouTube tvorbu a poradíš mi, co třeba změnit, a těším se na tvé další videa. Tak jo, děkuju za úžasný e-mail a za mýtus a za podporu a podíváme se na ten tvůj kanál, schválně, jestli je taky smazaný nebo ne. A vypadá to, že ještě existuje a dokonce tady má videa z Brawl Stars a poslední video je z Minecraftu tady, nějaký texture adventure pack, tyjo. Hodně, hodně zajímavý, koukám, že je to jeden z lidí, co si svůj YouTube kanál nesmazal. A napíšem mu schválně tady do posledního videa komentář a uvidíme, jestli mi odpoví. Počkat, tohle stalo, já jsem tady na tom e-mailovým kanále, ale tak jedno, tak mu to i tak mu to napíšem, že mu ahoj, tady Smuky. A uvidíme, jestli mi odpoví. A když tak pak zkusím okomentovat i ze svého oficiálního kanálu, protože tady nemám žádný snad odběratele ani možná odebírám sám sebe maximálně. Tak jo, podle mě máš docela dobrý kanál, co by si mohl zlepšit je odstranit ty černý čáry třeba na stranách a natáčet videa ve Full HDčku, když koukám, tady to máš, ale ta kvalita je nic moc. A každopádně já ti tady nebudu kecat do videí, pravděpodobně tu moji radu nepotřebuješ nebo si ji potřeboval před pár lety. Koukni se když tak na kanály jiných youtuberů a inspiruj se, to je moje rada, co ti jako můžu dát. Tak jo, jdeme se podívat na další e-mail. Další e-mail tu máme od Green Star Heart a ten píše, čau, jsem tvůj velký fanda, jsem Slovák a tak prostě vím psát česky, sorry za ty chyby, na co jsem chtěl, otazník. Ok, nikdo neví, no já jsem jedna arena na Clash Royale, ale chtěl bych radu. Jak se dostat do tak do třetí nebo dva nebo čtvrté arény? Tyjo, to je hodně lámaná čeština, ale ok, chápu si slova. Nemůžu být ve vašem klanu, to je pravda, to nemůžeš od desáté arény. Odpiš mi prosím tak zítra nebo pozítra, tak čuk, asi chtěl se čus. Když mi pošleš radu, tak dík moc, čau. To jsem e-mail byl napsaný 6.11.2017 a chtěl odpověď zítra nebo pozítří, jako odpověď si dostal po 6 letech a jako moje odpověď jako je bohužel do našeho klanu nemůžeš, já v něm ani nejsem, moje odpověď je v podstatě zbytečná tady ten dotaz, takže sorry a jdem se podívat na další e-mail. Teď máme e-mail od Ondry a ten mi píše, jedno HP do funny momentů. Píše, že je to hodně starý, teď jsem v aréně 11, ale furt celkem dobrý, v zahraničí mi to neuspělo, tak snad u tebe Smuky. Myslím si, že k tomu chtěl asi zase přeložit video a nepovedlo se to, podíváme se, jestli mi poslal potom další e-mail. Poslal, je tady video a zapomněl jsem tam dát replay a tak tady je. Už asi chápu, co posílal, prostě zase, že mu zbylo jedno hápko na taverce nebo oponentovi, podíváme se. Stáhneme si to rychle. Koukám, že zase hraješ Elite, ty a všichni se po mně opičili v té době. A jo, dal šípy, oponent, a zbyl mu tady jedno hápko. No, to je docela zajímavý. Mně se to podle mě stalo taky někdy, protože ta šance není zase jako tak malá, aby se nám to nikdy nestalo. Ale každopádně zajímavý video.
děkuji za něj a třeba bych ho někde i použil v té době, ale bohužel jsem ho objevil až dneska, takže nedá se nic dělat. Jdeme se podívat na další e-mail. Teď máme e-mail od žvíkačka.cz a ten píše obrázek minipeka pro Smukýho. Tyjo, já jsem dostal obrázek od nějakého fanouška, který jsem dostal jako fakt hodně málo, takže to si opravdu vážím. A jdeme se podívat, co to je. A píše tady for Smukey by Beethoven.cz. Tyjo, děkuju za to, vypadá to docela dobře, ještě bys to teda sice mohl vybarvit, ale pochybuju, že ten obrázek jako ještě někde máš, ale každopádně já jsem rád za cokoliv, co jste pro mě takhle nakreslili, moc si toho vážím, to sice teďka říkám, ale zřejmě před 6 lety jsem na to nějak, jsem to nějak jako neřešil. Takže sorry, jde si ještě přečíst, co tady píše. Ahoj Smuký, doufám, že se ti obrázek líbí. Ano, líbí, děkuji za něj. Dal jsem si s ním moc práce a doufám, že tohle dáš do videa můj channel. Bohužel jsem to do videa nedal, ale nebo teďka to je video. A koukám, že kanál stále má, i když teda nic nenatáčí víceméně. A děkuji za ten obrázek teda. No, že tak se můžete lidi podívat na jeho kanál. Já mu tady zase nechám jako komentář, i když si myslím, že mi neodpoví. Napíšu mu tady, ahoj, tady Smuký. A uvidíme, jestli nám odpoví. Když poslední video bylo až před 4 letami, takže asi ne. Dobrý, jdeme se podívat na další e-mail. Já jsem říkal, že to zrychlím, vůbec to nezrychluju. Protože to ani moc nejde, ale fakt jako musíme si pospíšit, protože tohle video natáčím už hodinu upřímně a nemám zase tolik času. Takže jdeme si rychle podívat na video, co mi posílá Nexus0018 a pravděpodobně to bude nějaký, jo, je to opening, tady to píše. Tak se podíváme, co to je. Ano, chcem to stáhnout, děkuji. Všechno stojíme. A od té videa Legendary čestku a padne mu, podíváme se, co mu padlo. Banditka. Tak doufám, že to byla legenda, kterou si chtěl. Nic víc k tomu jako říct nemůžu dneska. V té době to asi byla docela nová karta, koukám. To bylo ještě před tím, než přišel vůbec Mecha Knight do hry. Takže zajímavý. Děkuju za poslaný video. A my se jdem teda rychle vrhnout na ty další e-maily. A na ty další e-mail od Romanovce a ten píše funny moment, ale kdyby chtěl začít funny moment, tak to tam dej plus, ale zase žádný video nepřeložil, podíváme se, jestli mi poslal pak i nějaký video, nějaký e-mail, ve kterém to video přeložil a vypadá to, že ne, takže bohužel na tvůj funny moment se nikdy nepodíváme. Každopádně uvažoval jsem upřímně, že v té době, že udělám nějaký video, kde budou Clash Royale nějaký funny moments. To je jeden z důvodů, proč jsem si tady ten e-mail založil a myslím si, že jsem vám i jako říkal, že ať mi to posíláte. Ale nějak se to nikdy nestalo. Sorry za to. Další e-mail tu máme od P Clash Royale a ten píše ahoj Smuký, natočil jsem otevírání mé draft chest. S pozdravem P. Dochází ti, co P znamená? To je moje otázka. Každopádně je to draft chest challenge 3 tady píše. OK, takže to je docela, myslím, že vysoko. A podíváme se na to. 4700 trofejí nebo kolik jsi měl? Podíváme. Tyjo, sakra. 4700 trofejí, no, takže to je docela jako vysoko, upřímně, docela. A samozřejmě se dostal elity, oblíbená moje kartička, že? Golema, ok, co máme dál? Raketu. A koukám, že se dostal nějakou legendu, tak se podíváme, co dostaneš. Tak. Koukám, že s legendou si asi nebyl zas tak extra spokojený, když si v podstatě neměl žádnou reakci, ale možná si jenom nechtěl řvát do kamery, což chápu. A no, co se dá dělat, dostal si graveyard, ten se i dneska dá jako používat v nějakých decích, není to irrelevantní karta, když asi není tak OP jako býval. Každopádně teda děkuju za e-mail a my se jdeme podívat dál. Další e-mail je od Studio Moon TV. Pravděpodobně jako falešný e-mail samozřejmě, ale podíváme se, co mi tady posílá. Je to nazvaný jako LOL. A OK, OK. Sledujeme, co se tady stane. Útočí hogem na taverku.
A... úplně jsem to teďka nepochopil, co se tady mělo jako stát. Upřímně. Jakože nějak dokázal dobře pušnout před jako koncem hry. Tady to video jsem upřímně nepochopil, v čem to mělo být jako nějak extra dobrý. Každopádně vyhrál si battle, takže gratuluju a jdem se podívat na další mail. Další mail je to od Šimona Laciny a to mi posílá opět draft čestku, takže rychle se na to podíváme, má to 16 MB a koukám, že to je draft čestka ze 4000, má to nějak zvláštně zoomlý, to není chyba u mě, dámy a pánové. Bohužel máme čas, že to skipneme, jestli si dostal legendu, nedostal se legendu, to mě docela nasralo, ale myslím si, že tady v té aréně byla stejně jako docela malá šance. Tak uvidíme, co jsi vzal za epic, zase s Mirror, tak to jsem teda nečekal, protože Mirror jsem v podstatě nikdy nehrál a je to docela jako k ničemu karta, upřímně. Ale no, děkuju za video, bohužel jsem ho nikdy nepoužil a jdem se podívat na další e-mail. Teď máme e-mail, na který jsem ještě stihl odpovědět, protože to heslo jsem zapomněl zjevně asi někdy na začátku roku 2018, ale nedíváme se, co mi teda psal. Co máš v questech s K, asi to píše schválně takhle. A já jsem odpověděl, ahoj, já mám Lightning Chest, pak pošli video, až budeš otvírat Smoky a... asi jsem odpověděl z mobilu, proto tam je napsaný tohlesto. A ten mi píše, ahoj, video se nahrávám, musel jsem ti to poslat přes Facebook Messenger, doufám, že to nevadí. Nevím upřímně, o čem tady bylo přímo řeč, pravděpodobně jsem sbíral nějaký český, nějaký opening od fanoušku, který se nikdy nestal, což teda jako, sorry, guciku.cz. Ale co se dá dělat, bohužel některé jako nápady na videa se nikdy neuskutečnily. Tak jo, jdeme se podívat na další e-mail. Další e-mail tu máme od Ondry57 a ten píše, ahoj, video, jaká je šance na legendu jednotlivých čestkách, protože si rotaci čestek můžeme zjistit na stránce Stats Royale. Znám způsob, jak získat legendu z free chest, nevím, jestli to znáš ty, ale můžeš to dát do toho videa, šance na legendu z jednotlivých čestek. Nebo to dej do samostatného videa, tvoje tvorba se mi líbí, byl bych rád, kdyby tvoje tvorba trvala co nejdýl. Upřímně nevím, co na tady to odpovědět. Ano, máš pravdu, na Stats Royale si můžeš zjistit, jaká je tvoje šance na legendu nebo rotace čestek a to je asi tak všechno. Můžu říct leda, že máš pravdu. Vím, že jde z free česky dostat legendu, nevím, jak to zaručit, to asi nejde. Tak jo, děkuju každopádně za e-mail a jdem se podívat na další. Teď tu máme e-mail od Miloša a ten píše, ahoj Smuky, zachráš mi do arény 11, mám 3136 trofejí, mám 8 legend, ak ano, tak napiš ano alebo ne, ak ano, pošlu ti účet, ahoj Smuky, si best, je to jako youtuber asi. Tak jo, děkuju za podporu Miloši, nikoho do vyšší arény jsem tahat nechtěl, ani tahat nebudu. To by asi byla moje odpověď v té době a je to i odpověď teď, i když Clash Royale nehraju, takže co se dá dělat. Každopádně děkuji za e-mail a jdem se podívat dál. Teď tu máme zprávu od Leoparda a ten píše, ahoj Smuky, doufám, že jsi Smuky. Chtěl bych ti popřát, aby se ti dařilo v Clash Royale, až budeš mít čas, tak mi prosím napiš třeba ahoj, tak čau. Určitě ti odpovím potom později, potom co natočím tady to video, protože kdybych tady odpovídal písemně, tak by to video mělo tak 10 hodin. Každopádně, ano, jsem opravdu Smuky a děkuju za tvůj e-mail. Jdem se podívat na další. Teď tu máme e-mail od Easy Heart a ten píše, jsem tvoj fanda, mám prosbičku, jsem Arena 11 a nemůžem se dostat do 12. Pomohlo by si mi prosím, chybá mi 109 asi trofejí, prosím odpis, děkujem. Určitě ti potom odepíšu, ale jak jsem říkal, já fakt ani v té době, ani teď nemám čas tahat spoustu lidí do arény, z arény 11 nebo do 12 nebo prostě z nižší do vyšší, protože za prvý můžeš dostat toto ban a za druhý na to prostě nemám čas. Každopádně děkuji za e-mail, potom ti teda odepíšu. Jdem se teďka podívat na další. Tak máme tu další e-mail od RioZioGalidor.cz, zajímavý jméno, a ten píše Free Privát Clash Royale 100% funkční. Jak jsem jednou natočil to video o tom privát serveru v Clash Royale, který jakoby jsem potom smazal, dneska ho můžete najít v neveřejných videích, který mám na kanále,
tak mi asi posílal link na další privátní server a píše tady: Ahoj Smuky, jsem tvůj velký fanda a tak bych ti rád řekl o private serveru, který funguje na 100%. Sice je tam pár karet, které nejsou Clash Royale, ale to nevadí. Můžeš tam vyzkoušet i toho nového Archera a opravdu funguje na 100%. Asi myslí Magic Archer, který v té době byl opravdu nový. Jmenuje se to Nulls Royale. Stáhni si to normálně z internetu, stačí například na Google napsat Nulls Royale a tam to stáhni. No já děkuju za tip, ale každopádně jeden z důvodů, proč jsem potom žádný video o private serveru nenatočil, byl ten, že sice není nelegální nějak natáčet video z private serveru, ale Clash Royale se to nelíbí, nebo Supercell se to nelíbí a mohli by vám to video zabanovat a tím byste mohli dostat strike, což samozřejmě není dobrý. Takže děkuji za tip, pokud někdo si z vás to chce stáhnout, tak si to určitě stáhněte, na tom není nic špatného. Myslím si, že určitě bude existovat nějaká jako nová verze někde, ale já teda nic stahovat nebudu a jdem se podívat na další e-mail. Teď tu máme nějaký hate e-mail a Toba píše: CZ Beer Team. CZ Beer Team je tvůj klan? Jestli jo, máš tam pěkného skamera. Nick Proky, real name Marek Prokeš, RIP 11 euro. Vůbec nikoho takového si nepamatuju, že jsme měli v klanu, ale je to dost možný a je dost možný, že to byl nějaký skamer. Samozřejmě, když máte v klanu 50 lidí, tak samozřejmě netušíte, co to je za lidi v reálném životě. Takže jo, je dost možný, že někdo z našeho klanu někoho skemnul. Sorry za to, ale já za to samozřejmě nemůžu. Tak jo, jdem se podívat na další e-mail za tohleto varování, který jsem si bohužel přečet hodně pozdě, tak děkuju, ale nedá se s tím už dneska nic dělat. Teď máme e-mail od Troll Games HD a ten píše, že dal v Clash Royale remízu 3 versus 3 krámky. Ano, to už nejsi první, co mě to posílá a nejsi první, komu se to podařilo. Mně upřímně se to teda nikdy samotný uvěře nepodařilo, takže je to docela vzácná záležitost, ale asi bych to stejně ve videu nikdy nepoužil, protože už jsem o tom natočil, že o ty bořiči mýtu číslo 1, byl tam ten mýtus o tom, takže proč to opakovat. Každopádně děkuju za fotku nebo screenshot a my se jdeme podívat na další e-mail. Teď tady máme e-mail od Sebastiana Ševčika a ten píše: Ahoj Smuky, mám rád tvoje videa, plus můžeš mi dát tvoju adresu, mám pro tebe dárček, tyjo. Ale naozaj Bandit a Elektrovizát a keď chceš, ti dám aj Hokridera, tvůj velký fanda, PS, kedy dáš další díl vaše mýty, ahoj. Takže další mýty, jak asi víte, jsem vydal nedávno, pokud jste to video neviděli, tak se na ně podívejte. Každopádně ty mi chceš dát jako nějaký karty, co si nakreslil, nebo jako v Clash Royale mi nějak jako dát ty postavy. Nechám úplně přesně, co mi chceš dát, každopádně pokud bys mi to fakt chtěl poslat, já ti na tady ten e-mail odepíšu, řeknu ti moji adresu a uvidíme, jestli mi něco pošleš, stejně jako ten druhý člověk, co mi chtěl něco poslat. A jo, děkuju teda za nabídku a případně za dárek, pokud dojde. A jdeme se teda podívat na další e-mail. Tak máme tu ještě jeden e-mail od Sebastiana. Podívám se, co tam teda píše. Ahoj Smuky, tvoje videa jsou nejlepší na celém světě a že bys som nezabudol, mám pro teba dárček. Takže Hokrider, Magic Archer a tak podobně, ale potřebuji tvoji adresu, kde býváš. Tvůj velký fanda. No doufám, že mi odpovíš ještě na můj e-mail po 5 letech. Třeba jo, uvidí se. A zajímá mě teda fakt jako, co za dárek si mohl vymyslet, když jako zmiňuješ ty postavy. No, nechám se překvapit, pokud odpovíš. Ještě tady píše dál Smuky, kdy mi odepíšeš neklamem, mám pre teba dárček. No, bohužel ti odpovídám až teď, tady ten e-mail jsem si nemohl přečíst, protože jsem zapomněl to heslo. Protože jsem byl debil. No, jdem se podívat na další e-mail. Další e-mail tu máme od Dáda Racek a ten píše: Ahoj Smuky, sleduji tvoje videa na YouTube, rád bych si s tebou zahrál Clash Royale. Ahoj Daniel. No v té době, když jsem natáčel ty Clash Royale videa, tak se mnou chtěl, jak jsem říkal, zahrát Clash Royale strašně moc lidí a to jako YouTuber, který má nevím, třeba 30 000 hledotí na videu a z toho nevím, 200 lidí se s váma chce zahrát každý video jako hru, tak je to prostě nemožný, to nemůžete prostě dělat, protože byste neměli čas.
dělat ty videa. Takže to je důvod taky, proč se s tebou asi Clash Royale nezahraju, i když dneska jsem na to měl čas, ale pochybuju, že ještě Clash Royale hraješ. Pokud jo, tak mi schválně zkus poslat třeba nějaký ten link nebo něco, nebo víš co, radši nic neposílej, já ti tady nechci nic slibovat, protože bych musel si instalovat to Clash Royale na počítači nebo nějak to prostě vymyslet, tady na ten účet se přihlásit na mobilu. Mělo tady už kraviny, takže děkuju za e-mail a jdeme se teda podívat na nějaký další. Další e-mail, který mi přijel docela funny, je od Bronis TV a píše tady, co mám dělat, pomoct mi. A píše mu, že mu tady padla epic karta z Legendary čestky. Pochybuju, že tady se ti opravdu stalo. Myslím si, že to je Photoshop a v té době nějaký, jako kdy přidali ty Legendary česky, tak to byl takový mím, jako že padají epic karty z Legendary čestek. Ale pokud se ti opravdu stalo, tak jako bych chtěl vidět to na videu a bylo by to docela zajímavý. Každopádně děkuju za tady ten trolící e-mail v podstatě. A jdem se dělat na ten další. Teď tu máme e-mail, který se netýká Clash Royale, což je jako vzácnost. A píše tady Gory987, že Smuky, já jsem Gory987, zároveň se tvůj fanoušek. A kdy bude druhý díl Smukymana? No, Smukyman 2 vyšel někdy na podzim roku 2018 a dokonce vyšel už i Smukyman 3. Takže pokud si neviděl dvojku nebo trojku, tak se na ní určitě teďka můžeš podívat, jsou to podle mě jedny z nejlepších videí, co jsem mi natočil, ale pokud jste neviděli, tak posuďte sami. My se teda jdem podívat na další e-mail. Tady máme e-mail opět od Dády Racka, který už něco psal předtím a píše, ahoj Smuky, tvoje videa jsou moc pěkná, i s tou skarmou na max. Doufám, že vyhráš ten Barbarian Barrel, já jsem vyhrál jen 5 bitev, ať se daří v challenge tvůj fanoušek Daniel. Jo, děkuji za podporu. Barbarian Barrel jsem určitě nějak získal v té době, protože vždycky, když vyšla nová karta, tak oni udělali, že jo, challenge, když jste ji vyhráli, tak jste pak tu kartu získali. Já jsem určitě Barbarian Barrel buď pomocí tý challenge, nebo mi to potom padlo z té čestky, nějak získal. Dneska už mám aspoň na nějaký jako vyšší level. No, děkuji za to, že chválíš moje videa. Každopádně, sorry za to, že jsem ti odpověděl až teď a jdem se teda podívat na další e-mail. Tady máme e-mail od Tomiko Games a ten píše zdarma peníze bez nějakých stránek, tady máš video, jak to ukazuju. Zajímavý e-mail. Jak když tak nějak zdarma peníze, nevím jestli to myslí jako třeba v Clash Royale, nebo jako v realitě, ale video mi k tomu žádný nepřeložil, podíváme se, jestli jsem neposlal nějaký druhý video, schválně. Ale píše video nelze poslat, aha. Ale když dáš jazyk na druhý, tak tam je účestky i peníze a nějaký čínský znak. Aha, takže se to týká Clash Royale. Pravděpodobně to není nějaký scammer, co z nás chce vytáhnout peníze, ale nějak jsem to úplně nepochopil. Když dáš jazyk na druhý, tak tam je účestky i peníze a nějaký čínský znak. Pravděpodobně to je podobný mýtus, jako že vám to ukazuje, že o počet těch gemů, co jsem bořil teďka v nedávných bořičích. Takže děkuju za e-mail, asi to nebudu testovat, ale jo, ještě jednou děkuju a jdem se podívat na další e-mail. Další e-mail tu máme od Luky.cz.jt a ten zase píše, ahoj, mám pro tebe dárek, napiš post adresu, tyjo, tady to mě opravdu mrzí, že jsem nikomu tady z těch lidí neodpověděl, protože jsem byl prostě idiot a pokud ten dárek stále máš nějak po těch 6 letech, tak určitě mi ho můžeš poslat, protože já určitě potom za kamerou odpovím na všechny ty e-maily, které od mě asi nějakou odpověď jako vyžadujou. A pokud ten dárek teda máš, tak ho pošli. Tak jo, jdeme se podívat na další e-mail. Teď máme další e-mail od Gucika.cz, který mi předtím posílal nějakou tu čestku přes Messenger, což je dost možný, že se i stalo, ale nejsem si jistý, že jsem to viděl. A píše tady, ahoj Smuky, zrovna jsem se dostal do challengeru a chci k vám do klanu, jenže chcete 4199 trofejí, mohl bych tam mít i bez tohohle požadovku. No, když jsem byl ještě právě v tom klanu se zbírkem, tak jsme byli jako hodně přísní a určitě bychom tady tu výjimku nedovolili, protože jsme chtěli být jeden z top klanů v Česku a tím jsme i byli.
takže jsme přijímali jenom lidi s vysokýma trofejema. No, každopádně, nevím, třeba by tě tam dneska vzali, můžeš to znova zkusit. Tak jo, děkuju znova za e-mail a podíváme se teďka na nějaký další. Tak jo, teďka tu máme e-mail challenge pro Smukyho od Dragon Lorda Errora. Dobře, ahoj Smuky, vymyslel jsem takovou challenge. Jde v ní o to, že oponent ti nesmí dát ani jeden hit na tabarku, spely se nepočítají. Když ti dá hit, nesmíš používat karty, které stojí pod 7 elixíru. Upřímně, tady to je docela jako zajímavá challenge a ani žádný podobný nápad jsem nikdy slyšel. A podle mě, kdybych si tady to přišel v té době, tak bych to i dost pravděpodobně natočil, protože tenhle nápad se mi hodně líbí, nic takového jsem nikdy neslyšel a je to zajímavě. Každopádně dneska už to asi nenatočím, děkuju za nápad a my se jdeme podívat na další e-mail. Teď mám e-mail od Gaming Studio a ten píše: Ahojky, rád bych sem s tebou natočil video, jelikož jsem taky youtuber a snažím se tě napodobit plus. No, jak víte, spolupráce jsem moc nikdy nedělal, protože nerad jako mluvím s lidma, co neznám. Každopádně můžeme se klidně podívat na tvůj channel, jestli to něco najde, i když podle mě kanálu Gaming Studio asi bude opravdu hodně, ale i tak zkusíme tě najít a třeba ti hodím komentář na video. To je tak jako nejvíc, co můžu udělat, ale podíváme se Gaming Studio. A jo, bohužel asi tě nenajdou, mleda, že třeba tohle bys mohl být ty, pochybuju, ale... Upřímně, sorry, asi tě tady nikde, počkat Gaming Studio, hele, tohle to možná bude on. Tohle to možná, že vypadá, že by mohl být on podle mě. Ale nemá tady ani žádný videa z Clash Royale, takže bohužel nehodil jsi tady žádný link, takže tě asi nenajdu. Každopádně děkuju za e-mail a jdeme se podívat na nějaký další. Teď tam e-mail od Sušenky na hrášku. A ten píše: Ahoj Smuky, to ti píše tvůj věrný fanda Jaroslav Sirek. Aha, okej. Okay. Invitneš mě do vašeho klanu CZ Beer Team přes SMS WhatsApp invite? Telefonní číslo, aha, tak to bude muset zaburovat. Jsi best youtuber. Děkuju. A píše ještě: pozdravuju Lalanu a ostatní. A ještě k tomu musíš mít nekonečno, tady to číslo, nevím co je. Subscriberu neboli odběratelů. Tak jo, děkuji už za úžasný e-mail, tvoje číslo se mi fakt dávat nemusel, i když ti možná třeba na to zkusím napsat. Protože vzhledem tomu, že pozdravuješ i Lalanu, tak to znamená, že jsi opravdu věrný fanoušek, protože spousta lidí během týmu Clash Royale éry nevědělo, kdo je Lalana. Pokud bys to nevěděl ani teď, tak je to moje ségra, se kterou jsme natáčeli třeba Minecraft sérii Command Mode. Nebo jsme natáčeli nějaký jiný videa, ale protože Clash Royale nikdy nehrála, tak jsem s ní v podstatě nikdy nenatáčel nic asi jako pro vás zajímavého. Ale objevila se třeba ve filmech o Smukymanovi, nebo tak. Tak jo, děkuju ještě jednou za e-mail a dodíváme se teďka na nějaký další. Teď máme e-mail od Smeše a ten píše: Ahoj, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Děkuju. Prosím, natáčej zase Clash Royale. Aha, tohle to bylo natočený v roce 2000, napsaný v roce 2019, kdy už jsem Clash Royale natáčel, takže jsem ho asi trošku zklamal, protože jsem s Clash Royale fakt skončil už. A píše: znají tě Ogi a Pepu, a tím myslí asi Petráčka, máš je v přátelích na Facebooku nebo tak? A odpověď na to je, že myslím, že oba mám v přátelích na Facebooku, i když jsme se nikdy nepotkali v reálném životě a ani jsme se nějak nikdy moc nebavili, ani přes ten Messenger, jenom jsem o nich natáčel nějaký jedno nebo dvě videa, které jsem použil prostě jako clickbait. No, to je tak všechno, jako co ti můžu k tomuhle e-mailu říct. Každopádně děkuju za podporu a jdem se podívat na další e-mail. Další e-mail je, koukám zase od tebe, od Smeše. Podíváme se, tady píšeš: Ahoj Smuky, jsi můj nejoblíbenější youtuber. Natáčí, prosím, že se Clash Royale. Na tvůj kanál jsem přišel přes Bořeče mýtu číslo 3. Znají tě Ogi a Petráček? Máte se v přátelích na Facebooku nebo nám nějak odepiš, prosím, co nejdříve? Jeda, to asi nevyšlo. Každopádně na tuto otázku jsi odpověděl, Ogiho a Petráčka, myslím si, že na Facebooku máme, my jsme si nepsali fakt jako hodně dlouho. A jo,
to je tak všechno, co ti můžu říct. Děkuju, že jsem tvůj nejoblíbenější youtuber, doufám, že to stále platí, když ve štán natáčím. Ale jo, jdem se podívat na další e-mail. Je tam e-mail od Jakuba Hoffmana a ten píše: hej, včera jsem viděl nové video z Clash Royale, sleduju tě od 3000 odběratelů. Jo, děkuju. A chtěl bych se zeptat, jestli bych si mi nemohl koupit pás Royale. Ale jenom se ptám, ale procento, že se mi splní, je 0,000, ok, díky za pochopení, že jsem free to play hráč a sorry za otravování. No určitě si mě tady tím e-mailem neotravoval, spíš naopak, já jsem ignoroval tebe, takže bych se měl omluvit já. Každopádně, pokud odpovíš na e-mail, na který ti jako napíšu tady odpověď na tohle, tak ti klidně nějaký pass royal koupím na jednu sezonu. Si nevím jak, spíš bych ti mohl jako poslat peníze na účet, aby ses to mohl koupit sám. Ale to je tak všechno, co ti teďka můžu říct. Zase je teda oficiálně poslední e-mail, který jsem kdy dostal na tady tu e-mailovou adresu, a je to od Brawl Hypera a ten píše: čau, seš můj favorite youtuber. Děkuju za podporu. Tady v té době už 2020 jsem žádný Clash Royale videa natáčel, takže možná jsem jeho oblíbený youtuber, i když nenatáčím Clash Royale, co by bylo velice zvláštní pro mě. Každopádně, tohle je teda dneska všechno. Já děkuju všem lidem, kteří mi za ty roky napsali e-mail. Na tuhle e-mailovou adresu v podstatě už ani chodit nebudu, takže mi sem nic dalšího neposílejte. Pokud byste mi chtěli něco poslat, tak napište na tady tu e-mail adresu, kterou teďka tady ukazuju. Je to moje osobní e-mail adresa, ale nebojím se teďka už spamu, takže vám ji klidně tady můžu líknout. A určitě vám na všechny e-maily, které mi napíšete, pokud záhadně jich nebude 10 000, tak vám na ně odpovím. Takže to je všechno pro tohle video. Sorry, že bylo také dlouhý, ale nečekal jsem, že těch e-mailů bylo vlastně tolik. Ale jsem rád, že jsem konečně po těch letech na ně vám nějak odpověděl. Doufám, že jste i vy rádi, i když je dost pravděpodobný, že někdo z těch lidí, kterým jsem odpověděl, tak tohle video neuvidějí, což je velká škoda a mrzí mě to, ale hold, jsem debil, zapomněl jsem fakt heslo tady k tomu účtu a předtím, když jsem ho měl, tak jsem byl línej ho používat, proto jsem neodpověděl lidem. No a zkrátka jsem byl idiot. Každopádně teď doufám, že jsem svoji chybu neopravil. Já doufám, že se vám video líbilo a jdem se teda, chtěl jsem říct, že se podívám na další e-mail. Tohle byl poslední, tohle je konec tohle videa, takže pokud se vám líbilo, dejte dolů like, dejte klidně odběr a uvidíme se teda někdy příště. Takže zatím čus.